Vážení, může mi prosím někdo vysvětlit, proč tamhle ty stany jsou zelený? Dobré ráno ze sajtu. Dobré ráno. Šikula dostal deštník a hrozně ho obdivuje. Přesně tak. Je tady opět úplně strašný vedro, ale začíná se to tu zabydlovat, přijíždí čím dál víc ajezťáků a přesto stále nefungují záchody. Situace na dnešek, budeme mít první nějaký ajezťácký školení do práce, tím bychom měli strávit celý den a pak se musíme úžasně přestěhovat s našima stanama, vyměnit si místo s ekvádorcema a dánama, protože jsme to stále neudělali. Tam krásná bažina, hlavně tam stěhovat 50 stanů je na několik hodin v tomhle vedru. Já tady Šikulovi asi 10 minut čistím objektiv, protože má kolem toho nějakou bílou bouku. A no, on tam měl blbě otočený kolečko ve foťáku. Orel jsem orel, ale málo, kolečko se mi polávalo. To je stan pro ty nejbohatší normálně má. Soukromý rybník. A to tady má polovina stanu. A takhle to vypadá, když chcete natáčet, ale nemáte budget. Tohle je klasická technika. No. A člověk si chce dojít na snídaní, tady ten muž se 4krát po cestě zakecá s někým úplně novým. Tak už víme, proč nejezdí shuttlebusy. Z autobusů si dělají prostě stojany na značení. Tyhle ty dva pruhy asfaltu se žlutou čárou uprostřed je zároveň hlavní silnice, která spojuje celý IST site na Jamboree, takže tady jezdí hrozných aut, nákladáků, autobusů a tak dál. Zároveň je to jediný chodník, který vede do kafeterie, takže tady chodí úplně strašných lidí a zároveň je to cyklostezka. A občas tady tu jedou fakt rychle záchranky nebo policajti houkající. Skvěle vymyšlený. Profesionální návod, jak nachladnout. Větrák, klimatizace a tady čekací řada. Dobré ráno z jídelny. Fronta na banány stále pokračuje. Máme ji dlouhou, předlouhou. Dámy a pánové, toto není repelent ani opalovací krém. Kdyby vás zajímalo, jak Korejci dofukují svá jízdní kola, toto je jednorázová pumpička na kolo. Otevřete, napíchete do kola, zmáčknete tlačítko, dofoukne to kolo a můžete vyhodit odpad do odpadkového koše. Takže vážení, já jsem si koupila prostě tady tuhletu kiwi zmrzlinu a robot nějakou jablečnou. Myslím, že to prostě bude na nuk. A já co tohle ta sakra je? What the fuck? Prostě, to se tady jako užíš a pak to jako piješ? Co to má jako bejt? On to nejde otevřít. Že měli zeptat v tom obchodě prostě, ty vago. Počkej. Už to máš? Nemám. A je to všude. Tohle asi fakt jako real kiwi. Je to sladký teda, ale jakože, že fakt to je dobrý. A jak ti to chutná, jako k čemu bys to přirovnal? To je jako kyslý jak posledek. Další fronta na banány. Tahle fronta patří k desku a jestáku. To znamená, tady se řeší, kdo kde pracuje a tak. Dobré ráno, Instagrame a video. Zdravíme vás z cesty zpátky domů na naše tábořiště a co nás čeká? Čeká nás spoustu věcí. První věc, přestěhovat stany. Čeká nás zaškolování na naše pozice. Moje pozice je Media Support IST, takže já na svoji pozici půjdu na meeting dneska v 6 večer. Domi, kam půjdeš ty? Já půjdu na meeting asi za 1:15 do programového stanu, kde se pak přesuneme na místo našeho programu. Jo, tak takhle vypadá, když projede kouřová clona. Nyní se nacházíme na druhém, tom správném tábořišti. Tady už se staví ve velkém.
Konečně se nám povedlo přestavět tady naše stanoviště. A tamhle už zase jedou hasiči. A proč mají do háje na zádi přídavný motor? To jako mají v plánu plavat nebo co? No to je jedno. Tady bydlíme tady s hřebíkem, čmelkou. Teď cílem je sem narvat všechny věci z toho, co jsme přenosili. Pak se vypravíme do expostanu, kde nyní bude potřeba naše pomoc. Ahoj! No, solidní bordel tady, ale co už no. Až někdo bude hledat náš stan, myslím, že je jasný, kde bydlíme. A my teď razíme do expa za všema ostatníma vyložit expo a naším cílem teda ještě bude, tamhle vzadu máme palety, nevím, jestli jsou vidět, tak naším cílem je ty palety naložit a odvést. Dozvěděli jsme se od našich lídrů, že celý programový tým pro ně a prostě pro všechny měla být auta, která Korejci taky nemají. A prostě jakákoliv doprava, cokoliv důležitého, cokoliv pro kohokoliv. Na což máme všichni 3000 lidí, 3 golfové vozíky. Hello! High five! You know? Indonesia. Where are you from? Czech Republic. Vstupujeme do Jamboree areny, tady je spousta lidí, spousta stanů, spousta úplně všeho. Ahoj! Hello. A spousta autobusů mimo jiné. Snažíme se najít expostan. Uvidíme, jestli ho najdem. Tady mám čmelku se štípadlem za mnou. Tady jsem do tohohle prostoru. Pak bude muset vměstnat cirka 50 000 lidí. Jaký na to máte názor? Myslíte, že to tam dostaneme? Nebo ne? Hello. Máme tady kamarády Slováky, neví pomoci. Vy nemáte svůj expostan? Jo, všetko majú centečka to ešte nie sú. Hello there from our media center. There are many people out there. It's literally raining cats and dogs there. There was an announcement like, we expect 20 millimeters of rain. Yeah, sure. I think as I have no rain gear with me here now right now, I guess I'm locked out in the media center for some while. Yeah, for some time. Yeah. Do you remember what they said about the welcome ceremony for ISTs in the message? Yeah, that we should carry our rain gear. Yeah. I think no welcome ceremony. Jsem říkala u záchodu a prej v Koreji mají jednoho jedovatého pavouka a prej je to tamhle. Jako nevím, asi bych na tenhle záchod jako nešla. Podívejte se na to, tohle je řada na večeři, jo? Čumte. Tady se to tak divně stáčí, úplně chumel, pak to tamhle vede zpátky. Jako co to je, ta večeře začíná teď a už je tady takováhle řada. Prostě, co to má být, sakra? Co se musí nechat je, že je pěkně zataženo. A aspoň na nás nepraží sluníčko, takže si můžeme klobouky schovat za klobouk, můžeme vyrazit do jídelny. Samozřejmě bez vody to nemůže být, takže si to tady krásně počvachtáme skrz rozbombený parkoviště. Voda přede mnou, voda za mnou, tak to má být, tak to mám rád. Nastupujeme do Jamboree Shuttle. Hello! Tady venku máte 33 stupňů a téměř 100% vlhkost. Takže v tomhle provozu, aby se prase vyznalo.
opening ceremony v historii Jamboree v Rybnice tohle. I'm really loving the energy in here. Good evening, everyone! Welcome, everybody, to the IST welcome ceremony. If you have a rain, if you have a thunderstorm, if you have a hot sun, you will keep the smile, help for the young people. I really appreciate all of your passion, your time, your energy together with us. Let's make a successful Jamboree and remember Semangam, all of you. 1, 2, 3, Jamboree! Tak teď se tady rozjela opening ceremony a protože je po dešti, všichni sedí vevnitř. A nebo se ještě dá teď takhle sedět krásně před stanem, protože už neprší. Sice tady máme zase Jožina, ale to nevadí. Zdá se, že si to tady všichni užívají a to je velmi fajn. Zdravíme do Česka. Mluvíme o celém dní. No, Nemocnici. jak bylo v nemocnici? To je odporně, pak ti budu vyprávět. OK. Teď jdu do fronty. Samozřejmě, kdo z této situace nejvíc těží, jsou tady tyhle food trucky, protože jsou blízko akci, food housey klasicky ještě nestojí, jaká to náhoda. A v současné chvíli teda tady máme spoustu lidí, spoustu jídla, spoustu peněz. Je málo, jsou jenom 4. Tak asi se budu muset nějak podělit, ale ono to nejde rozlámat, jo? Je to fakt zmrzlý úplně. Takže si budeš muset kousnout, protože to fakt prostě nejde. Nevím, jak se podělte, ale za mě je to dobrý. Je to chutná, jenom je to strašně studený. Jak si užíváš dnešní den? Aspoň neprší. Už. Přesně tak. Máme tady další věc ke koštnutí. Rýžový džus. Je to docela fajn podle mě, ale je hrozně divný, jak člověk pije zenka rýže. Člověk prostě čekal, že bude pít něco, ale teď mu v puse tečou zrnka rejže. Stav je takový v současné chvíli, že tady stříháme druhý díl Jožina. Protože prostě to už fakt nejde. Tohle je celý jeden obrovský mím. A evidentně se s tím jako s mýmem musíme popracovat. Vyrážíme spát. Úkol číslo 1, proč vachtat se až k silnici. Úkol číslo 2, proč vachtat se k sajtu. Máte někdo informace o tom, jak vypadá místo přespání? Voda. Takže my se s vámi loučíme, protože jak můžete vidět, tady to má jak pytly, anebo taky jak v louži. A přejeme dobrou noc a uvidíme se snad zítra, pokud nás to nevypláchne. Pánové, je tady sice absolutní tma, ale tohle je potřeba natočit. Tady vede trubka vede tamhle kam si dodáli na lout, která je úplně podmáčená pod dnešním šíleným dešti. Tam je čerpadlo, který hrozně rachtá, tamhle to, co bliká v dálce na louce, a teď je to úplně rozvostřený, protože je noc. A potom teď vede tahle trubka plná vody. A ta vede. Tady máme stany mimochodem, jo, přímo tady je stan náš. A tady vede ta trubka takhle překopem. Tady je normálně polní cesta, která není vidět. A není tam vidět vůbec nic, ale já tam nejdu, protože tam je asi metr vody. A ta trubka ústí tady do polní cesty, ze který to Zkus to vytáhnout. všechno teče zpátky tady do toho příkopu. A tím příkopem to odtejky. Tady je prostě jezírko, no. Jo? Prosím pěkně, ta trubka, ona pokračuje dál je prázdná. Vidíš to tam? No, ta trubka, prosím pěkně, prdla asi. A protože přes něj přijel nějaký zásobovací kamion, jo, tak. A prostě teče to tady někam do pierdole. No. Půlka teče tady a půlka teče zpátky, jo. Jo, aspoň to chytá tady ta drenáž, kdyby nás to vyplavovalo zpátky, jak se dostřokno. Jo, a kdybyste se ptali, tak tady někde vevnitř, tak nám leze, jo, je tam náš malý pišišvor, který
hrozně hryže. Který gryže bober. Úplně nám stajt jako nestojí, ale to uvidíte zítra ráno, až bude světlo. Vám to pořádně ukážem. Dobrou noc. 이따가 합니다. 근데 그 막내 숙소는 조금 이제 거기 카페장에서 출발하시기